Přátelé, vítám vás v Angáru 19, Goebbelském rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s Monikou Brchalovou Benešovou, což je výtvarnice, je to majitelka Prák Lopart Galerie. A já ji tady vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. Co pro vás znamená umění? Umění pro mě znamená inspiraci a je to, umění je můj život. Je to tam, kde je moje srdce, je to, umění pro mě znamená kultura. A jak jste se k tomu vašemu životu a k tomu srdci vlastně dostala? No, to je dlouhý příběh, ale já ho řeknu ve zkratce. Zkusme to. Já jsem měla štěstí, moje maminka, když mi byly 3 roky, tak mě dala na malování, protože jsem neuměla zpívat, jsem z hudební rodiny, takže to byl takový logický krok. No a pak už jsem studovala třeba na základní umělecké škole a tak postupně. No a postupně, pak jsem teda šla na gymnázium. A protože jsem byla z takové rodiny, kde jako spíš se mělo za to, že uměním se nedá uživit. Takže jako moje první vysoká škole jsem vystudovala diplomaci, ale protože právě, jak jsem řekla, to umění je tam, kde mě srdce táhne, takže já jsem tu vysokou školu na tu malbu jsem si pak dodělala, ale v 25 jsem odjela pryč, jsem odjela do Španělska a tam jsem prodala svůj první obraz a když jsem se vrátila právě, tak už jsem nechtěla dělat nic jiného. Já mám teda soukromou galerii, jejímž cílem je teda podporovat kulturu a vůbec kulturní dění tady ve Kbelích. Jo. Je to dobré místo pro galerii? Jo, Kbely jsou úžasný. Já jsem tady šťastná, jsem se sem dala. Já jsem původně jako z Prahy 2, ale našla jsem si Kbeláka, takže už se nehnu, mám 2 děti tady s ním. Takže pro mě to byl logický krok si udělat galerii tady. A jsem velmi šťastná, že můžu tady žít, že můžu tady být. Jsem vděčná za to, že Praha 19 podporuje kulturu, takže mám s ní různou spolupráci. Takže jsem velmi tady šťastná, spokojená. Jaký způsob malby je pro vás nejlepší? Co máte nejradši? Já nejradši maluju jako olejomalbil, já jsem na ní specialista a takový obrovský obrazy, přírodu maluju ráda, kytky. A já mám různý jako témata, které jsou moje oblíbené, které jako točím, ale je to třeba vesmír nebo tak, takový designy. A máte k tomu prostor, protože říkáte velký obrazy, to potřebuje nějaký velký ateliér, máte ho? Velký ateliér, no když to zase bych neuplatila za ten nájem, takže maluju venku, anebo v garáži. A ty naposledy tady, jak byli, že jo, bylíme v domečku a hned vedle soused, jako, jak mě tam viděl, jak tam chodím v tom plátně, že jo, nemám nohama. Prostě obrovský plátno, tak kdyby jenom vždycky přijde, a takhle se podívá, říká, ježišmarj, takže jako jo, vždycky si poradíte, záleží, jako co, jak to cítíte. Vždycky se dá najít cesta, kdo prostě něco chce, tak si najde vždycky cestu. Já z vás cítím, že pro vás je malba něco, co vám přináší štěstí. Určitě. Já jsem jako velmi šťastná. Já jako vlastně jsem vděčná, že můžu živit tím, co miluju, tak jako já jsem velmi vděčná a snažím se i pomáhat lidem, aby nacházeli třeba zpátky tu kreativitu v sobě, aby prostě snažím se dělat projekty, aby lidi tvořili. Protože si myslím, že když lidi tvoří, tak oni jsou jako, soudím podle sebe, tak jsou jako šťastní. Jo. Prostě. Teď jsem měla třeba paní, přišla a říká, mě bolí strašně za krkem a je mi špatně.
Já říkám, ježiš, co zní, a ta hodina většinou trvá tak 2,5 hodiny, když s tím člověkem malujete. Já jsem jí říkala, no tak namalujte, jako co cítíte. Nechtěla jsem jí limitovat, protože jsem věděla, že se necítí dobře. A odcházela, říká, mě už nebolí za krkem. Říkal, já to mám asi psychický. Takže někdy ty naše starosti jsou jako z těch emocí a z těch jako strachů, a někdy, když prostě se dostaneme do té tvorby, tak to člověku pomůže. Moderní umění, když si člověk představí, tak někdy nemá smysl a logiku. Naopak, nechce mít smysl a logiku. Má vaše umění smysl a má nějakou logiku v sobě? A nebo to malujete ve chvíli, jak to cítíte, tak to prostě ze sebe dostanete a logika vás nezajímá? Je to tak, že to jako prochází skrz vás, že vy malujete a jakoby ono to jde samo, jo? Takže, ale je samozřejmě pravda, že když něco potřebujete jako promyslet, jo, tak to máte jako v životě. Je dobrý, když žijete intuici, žijete srdcem, žijete prostě tak, jak to má být, ale je taky dobrý, když vidíte tu realitu, že jo. Takže taky je dobrý trochu rozum používat. Váš životní postoj se ve vašich obrazech zrcadlí? No, každopádně. Je to hrozně jako to, co vlastně prožívám, tak to tam je, no. A kde vy jste ty svoje díla mimo svojí galerie vystavoval? Myslím si, že jako můj osobní jako největší, to teď teda s pokorou říkám, ten úspěch bylo, když jsem jako v jižní Francii pracovala pro jednu galerii, tak jsem tam jako vystavovala v té galerii, tak to v Cannes, to jsem jako byla velmi, velmi jako šťastná. No. Prodávala jste tam? Prodávala, no, akorát ten pán pak zkrachoval, tak nevím. Úplně, jak moc jsem tomu přijde. Ale ne, tak tam jako prostě on prodával různý mladý malíře jako po Evropě, vytipoval si lidi, který jako mu připadali zajímavý. No a tak nějak se jako oženil něco, takže jsem se vrátila pak do Čech, no. Ale mimo to jste taky to hodně cestovala. Vy jste říkáte, že jste dělala diplomacii, nebo respektive školu máte na diplomacii. Zabývala jste se diplomacií? Ne. Já jsem jako pracovala při vysoké škole, jsem pracovala na ministerstvech, jo. Ale já jsem měla prostě to, že já jsem nemohla malovat. Já jsem to jako nebyla jsem spokojená s tím svým životem a věděla jsem, že... Věděla jste, že vaše místo je někde jinde? Místo někde jinde, no. Prostě ta diplomace byla... A myslím si, že je to dobrý, nikdy nevíte, kam vás to zavede. Je to určitě jako fajn, když člověk trošku něco se zajímá, ale... A vy máte ještě nějaký jiný koníčky, nebo vás to plně naplňuje to malování? Já mám jako spoustu koníčků, ale teď hlavním koníčkem je rodina. Já mám 2 malinký děti, takže se o ně starám. Mám 2letého chlapečka a 3letou holčičku. Takže vlastně víceméně teď jsem s nima hodně. No. Budeme mít novýho kobelského malíře nebo kobelskou malířku ve vaší děti? Nikdo neví, ale dok důležitý, aby by děti byly šťastný a musí jim člověk dát prostor a... Myslím si, že mi je jedno, co budou dělat moje děti, no. A když já jako kobelák vezmu svoji výplatu a půjdu k vám do galerie, kolik mi tak bude stát takový obraz? No tak od 1000 korun do 100 000. Uh-huh. Je to prostě ta myšlenka je, že si lidi koupí jako nějakého současného malíře, že si nekoupíte, teď nemám nic, já mám taky doma věci z IKEA, jo? Nic nemám proti, chrám Bůh, ale nekoupíte si jako něco z IKEA, ale nekoupíte si nějakého malíře, že prostě na to nemáte peníze. Je to něco jako mezi, no. Vy tam děláte i kurzy. Mm-hmm. Čeho se kurzy týkají, pro koho jsou určeny a kdy probíhají? Tak já jsem vytvořila, jednak pro ty, začnem těma nejmenšíma, já jsem vytvořila pro ty nejmenší tady u nás ve Kbelích postavičku, která se jmenuje Čarodějka Kbelka. A
Dělám i omalovánky, takový různý věci a ta čarodějka Kbelka jako jakoby bude žít s náma. Takže vždycky, když rodiče uvidí jako tu ceduli tvůrčí díl na čarodějky Kbelky, tak tam ať se nebojí přijít a něco si vytvořej. Právě i s městem, že ho budou spolupracovat, že budeme mít tady prostě jak mají krásný ty akce vždycky Praha 19, takže no a takže mám kurzy jako maminky s dětma, pak ty starší, to jsou ty dílny čarodějky Kbelky. Takže vždycky v úterý. Pak mám pro pubertáky. Ty ráda učím, protože ty jsou jako velmi, to je jako vždycky fajn, jako taky. To zase má určitý, jako, já to vždycky přizpůsobuju nějaký, aby to mělo jako celý ten kurz, buď když je víc lidí, tak aby to mělo nějakou myšlenku, jo. Protože každý má, jako, někdo si jde jen tak namalovat, někdo si chce něco naučit, jo. Třeba z těch dospělých se chce naučit olejomalbu, nebo má zájem, já nevím, o něco. Takže já jakoby tím, že mám docela, děkuji bože, široký záběr, tak se dá. Tady ty většinou děti se chtějí přihlásit třeba na nějakou uměleckou školu nebo něco, tak jim jako nějak se snažím pomoct. Takže to takhle je. Pak mám ty dospělí, no, takže různý. A když já jako rodič tam přivedu svoje dítě, s čím musím počítat, že budu muset zaplatit nějaký statisícový částky nebo... Ne, pro ty děti, úplně ty malinký, to stojí stovku na hodinu, na 45 minut. A pro ty starší, že jo, to vychází zhruba, já nevím, 400-500 za ty 2,5 hodiny, něco takového. A kam bych to dítě měl přivést? Kde ta vaše galerie se nachází? Jak já vás srdečně zvu, je to ulice Vrchlapská 7. Pro vás je hlavní ta kreativa. To, aby ty děti byly kreativní. Může se toto dítě naučit, nebo to je prostě daný, a buď to má, nebo nemá? Já si myslím, že právě by se k tomu mělo přistupovat jako jakoby individuálně, víte. My jsme taková společnost, že jsme pořád jsme zacílený, že musíme být nejlepší, že musíme něco vyhrát, že musíme jako někam se dostat, že prostě to dítě musí mít talent, nebo já nevím, a když nemá talent, tak nemá malovat. Já toho nejsem zastánce. Já si myslím, že když to dítě to baví, to dítě vám ukáže samo. Jo, když chce jít malovat, tak ho nechte prostě. A ono vám ukáže samo, kam, jako když nenutíme lidi, aby byli úspěšní, oni pak jsou. Protože ten tlak vytváří vždycky jenom protitlak, jo. Takže já prostě nechávám těm dětem prostor a vidím, ta Hanu je tam, kam vidím, že to jde, jo. Čili největší hodnotou pro vás je, aby ty děti byly šťastný. Ano, že si myslím, že když ty lidi jsou v tvorbě nejenom děti, že je to nějaká přidaná hodnota. A teď ještě k vám. Jestli se nepletu, tak vy jste měla svatbu v amfiteátru. Ano, bylo to nádherný. Všem doporučuju. Jak se to dá zařídit, takový amfiteátr? No, to je tady v centrálním parku u nás, ve Kbelích, a stačí dojít na úřad. A na YouTube mám to veřejně, můžete se podívat na to video ze svatby. Já si myslím, že to je úplně nádherný závěr. Vám děkuju za návštěvu a vám, že jste se dívali. Děkuji vám, mějte se hezky. Díky.